takový rytíř musí mít i svoje ctnosti. Takže teď si zvolíme takovou rychlou disciplínu, ale samozřejmě svým způsobem i jemnou, aby se prokázaly ty ctnosti. A tato disciplína se jmenuje růže. To znamená, že jestli v plném svalu musí sebrat šátek a následně květinu, tak aby jim neponičili, nikoho nezranili a každý z rytířů si může z místního panství vybrat jednu dámu, která tu květinu podrží. Takže poprosím rytíře Jana a jeho knapa, aby se rozhlídl v místních končinách a vyzval jednu z dám, která přidrží květinu. Takže máme tu mladou dámu, samozřejmě knap se postará o její bezpečí, potlesk pro mladou a odvážnou dámu, přesně tak. A máme tu druhého knapa. Takže vidíte, že rytíř si přesně rozestaví své podané, protože samozřejmě jakýkoliv špatný krok může znamenat nebezpečí nebo ohrožení. A nám nic nebrání než začít. Takže rytíři Jane, prosím. Ano! Výkon opět bez komentáře a samozřejmě květina, jak jinak, patří dámě. Děkujeme, potlesk pro statečnou mladou dámu. Tak a teď v tuhle chvíli je řada na vás, rytíři Zikmunde. Knape. Prosím, bez těch důvěrností. I knap je člověk. Opatrně, to není váš podaný, to je náš knap. Ano, a máme tu další, tentokrát je černovlasou princeznu, opět statečnou princeznu, protože v případě Zikmunda, nevím, kdo by tam chtěl u té pálie stát. Ale jelikož snad pochází z našeho království, myslím, že i on nastaví své tělo, aby zachránil mladou dámu. Takže Zikmunde, tato soutěž je pro vás otevřená. Ano, a viděli jste krásnou rychlou sklidnou jízdu. Ano, květina. Ano, to jsou ty ctnosti, o kterých jsem mluvila. Děkujeme potlesk pro dámu. Květina samozřejmě vržená, ale bohužel je mi těžko o tom mluvit, ale tato jízda byla rozhodně rychlejší. Takže vítěz tohoto klání s názvem Růže je rytíř Zikmund z Podborských Hvozdů. Zdá se mu, že málo tleskáte. A věřte mi, že ten potlesk si dokáže vynutit. Takže je-li vám zdraví milé, tak se opravdu snažte. Děkuji a nám nic nebrání, aby jsme pokračovali v disciplíně, která je disciplína královská, pokud nechceme bojovat na život a na smrt, co samozřejmě tady nechceme, protože je to přátelské klání. Takže v tuhle chvíli rytíři dostanou lance, ty dřevěné obrovské dřevce, a jejich úkol bude
na cválejícím koni se rozjet proti tomuto bojovníkovi, aby ho nikdo nezranil, proto je dřevěný, trefit se a samozřejmě komu se víckrát Roland potočí, vyhrává. Mluví to o síle úderu, rychlosti nájezdu a o tom, kdo dokáže pevněji vládnout i v případě boje. Jste spokojen, Zikmunde, s přípravou tratě? No, postavil bych tomu Rolandu aspoň jednoho knapa, aby se nám netrápil. Takže jeden knap k Rolandu. Už je to lepší? Jo. Takže pevně uchopit Rolanda obouma rukama za nohy, přesně tak. A nedovolit mu spadnout. Takže knap nastaví všechny své síly. A samozřejmě, aby to nebylo úplně jednoduché, potřebuju ještě jednoho člověka na štít, protože by k tomu stejně došlo. Po chvíli znám Zikmunda už z jiných turnajů. Takže potřebuju, přátelé, někoho, kdo nemusí být ani moc chytrej, nemusí být ani moc hezký, ale neměl by být moc mladý, protože řeknu vám to na rovinu, prostě poběží proti němu kůň, který má 600 kg, rytíř. Tady není nikdo ošklivej. Se podívám, ježišmarja, ošklivější než já. Ne, to opravdu nejde, aby byl někdo ošklivější než vy, rytíři Zikmunde. Takže nemusí být ani krásnej, musí být hlavně silnej, aby toho hodně vydržel. Jo, rozhodně mají radost, protože nevědí, co je čeká. Zikmunde! Já myslím, že máme z vlastních zásob tady jednoho, on není moc chytrej, ale svaly má. Ukaž svaly. No, já myslím, že to bude dobrý. Takže, vím, že to nechápeš, protože jsme chtěli hlavně silnýho, postaví se opačným směrem, blíž sem. A teď samozřejmě ten koník, který má 600 kg, s tím rytířem, který má ten strom v ruce, v plném cvalu se proti tobě rozjede. No takhle to nejde, prostě nemůžeme obětovat tady někoho z publika, to je blbost, prostě si se musíš postavit, jinak to nejde. Hele, doma máme stejky. Buď statečný. Takže myslím v tuhle chvíli, že máme kolbiště připravené a nic nám nebrání začít v poslední soutěži a tím je Roland a nájezd na knapa. Takže poprosím rytíře Jana ze sloupu a toho podpořte a držte pěstí našemu knapovi. Jedna. Lehký úder. Příště Rolanda nezastavovat. A otevřená je trať pro nájezd na knapa. Ano, a vidíme, knap douskal a rytíř Jan trefil. A samozřejmě trefil tak, aby neublížil žádnému z knapů. Takže kolbiště je otevřené pro vás, rytíři Zikmunde. Tak takovou rádu bych nechtěla dostat. Úžasný úder, ano. Spadná lance. Samozřejmě máme lancí ze dostatek, stačí vyměnit. Prosím vás, modlete se všichni za našeho knapa, až ho potřebujeme. Není to poslední vystoupení dnešního dne. Podpořte ho, ať má víc síly. Wow, tak tohle byla opravdu rána. Ale vidím je na nohách, knap stojí a musím přiznat, Zikmund zvítězil i v tomto klání. Počkat, jak dětský hry? Vás nebaví dětský hry? Přátelský klán, vidět krev? My nepotřebujeme vidět krev. Tak
přátelské klání. Mám tu stav, přátelé? Nemám. Vy tu nemáte přátelé, to se nedivím, vy nemáte přátelé nikdy. Ani nikde. Navrhuješ revizi kruhe. Jo. Justy. Vyzývám tě tímto na ty. Tak toho jsem se obávala. Takže přátelé, v tuhle chvíli končí legrace. Doteď to bylo přátelské klání, ale v tuto chvíli Zikmund vyzval Jana ze Sloupu k Tjostu. Takže to, co jste viděli teď, že každý jezdec jel solo, teď znamená, že pojedou s dřevcema proti sobě. Tjost je souboj na život a na smrt. Víceméně ten, kdo je trefen, tak neodchází často po svých. Takže máme zaručeno, že jednoho vítěze bude mít a druhý bude nejspíš odnesen nebo odvlečen. Takže my dáme teď malou chvíli rytířům, aby se vyzbrojili, protože na Tjost samozřejmě člověk nemůže jet jen tak v teplákách a v tričku. Je třeba helma, aby žádná z případných špon dřeva nerozrazila rytíři obličej. Je třeba štít, aby aspoň nějakým způsobem mohl vzdorovat nárazu a chránit si svoje tělo. A teď vidíte, že výstroj je opravdu ze železa a musí padnout, protože samozřejmě pokud by ten rytíř už přežil pád na zem nebo jakýkoliv úder, tak by nemusel přežít to, že mu to železo přerazí třeba vás. U těchto Tjostů v historii opravdu bylo víc, než by někdo zemřel na tu ránu, ale bylo víc zlámaných páteří. Bylo to úderem vlastně a následným úderem o zvýšená sedla, takzvaná gotická v té době. A jako poslední část, kterou dostávají, je lance. Takže já vidím, že rytíři jsou připraveni k Tjostu, takže poprosím o poslední pozdrav u Pálie. Ano, přesně tak. V tuto chvíli je potřeba podpora, tak teď se rozhodne, kdo přebere moc tady v našem minihrabství. Takže pozdrav, každý jede na svou pozici. Ano, a rytíři, můžete jet. A máme tu úder neuvěřitelný. A Zikmund padá, Zikmund opustil sedlo, snaží se dostat zpět do sedla, ale vypadá to, přátelé, vypadá to, že marně. No tak Zikmunde, vzdejte to. Tady na vás nikdo není zvědavý, nebo jo? Zikmunde, žijete? Tak přátelé, to je konec. Já si myslím, že Zikmunde si skutečně odvedeme do zákulisí a my tu máme vašeho nového panovníka a tím není nikdo jiný než Jan ze Sloupu. Takže přátelé, samozřejmě sláva vítězů, potlesk pro Jana ze Sloupu, alias Jenda Koc na koni Zero. A i ta zlá role se musí umět dobře nosit. O to větší je třeba potlesk pro našeho Zikmunda, alias Šuby, Jan Šobor z Daleké Busně.
není tak zle, jak vypadá. Takže děkuji vám moc krát za pozornost a samozřejmě tím dnešní večer nekončí. Já předávám slovo na minifarmu a během krátké chvíle se opět uvidíme.